Dámy a pánové, pokud nevyčerpáte dovolenou do konce kalendářního roku, nárok na ni zaniká. Pokud vám šéf týden před vaším odjezdem na dovolenou oznámí, že ve firmě je moc práce, musíte zůstat, může se vám to nelíbit, ale to je asi tak všechno, co s tím můžete dělat. Pokud onemocníte v průběhu dovolené, dovolenou promarodíte, o nárok na dovolenou definitivně přijdete. Je tohle všechno pravda, nebo jde o obecně oblíbené omily? Jmenuji se Václav Vlk, jsem advokátem a spolupracuji s kanceláří Redla Partner, kde se věnuji především otázkám pracovního práva. Doufám, že přijmete mé pozvání k videosemináři na téma dovolená.